podcastu Archizuming se soustředíme na zajímavá témata, osobnosti a postupy, které vedou k úspěchu a to nejen v české architektuře a designu. Dnes jsou mými hosty a direktoři Jakub Klimeš a Filip Gladiš, kteří stojí za značkou Mango Shake. Filipe, Jakube, vítejte v našem podcastu Archizuming. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den děkuji uh... za pozvání. Já úplně na začátek, než se pustíme do toho, co jsme si spolu vymysleli, pojďte nám představit, nebo posluchačům a divákům, pojďte představit, co je Mango Shake. Pojďte mi říct, co je ten koktejl Mango, mango Shake. No tady na tuhle otázku už hledáme odpověď jako pár let, když to takhle řeknu, mm -hmm. ale vlastně jde o to, že když to úplně zhrnu obecně, tak je to nějaká audiovizuální tvorba. Od vizualizací, po animace, storytelling, vymýšlení, tady vlastně jakýkoliv audiovizuální tvorby, možná takhle jednoduše, nevím jestli. Od prezentace vlastně čohokoliv, jakéhokoliv produktu, myšlenky, až po realizaci, realizaci vlastně, nebo reklamu. To wow. je pro mě hrozně široká věc, pojďme to trošku to jako zafokusovat. Já <laughs> uh, jako vím, že jste studovali oba architekturu, pak jste pracovali v architektonickém studiu Kristof Chybík, pak jste byli na zahraničních stážích v Bigu a v Normu. Uh, co vlastně jste? Jste vizualizátoři, umělci, režiséři? Co jste? Já jenom ještě opravím. Uh, byl to Big a Nordic. Nordic, pardon. Uh -huh. uh, jo. Takže, co my jsme? To je velká otázka klademe si to sami asi každý ráno. <laughs> Ale můžeme říct, že máme jako za sebou nějaký studium architektury, nějakou práci v architektuře, v různých společnostech, spíše jako většího měřítka. A máme za sebou nějakou jako tvorbu, ať už virtuální nebo reálnou. A máme za sebou pár let vlastně studia Mango Shake, které jsme založili proto, protože jsme úplně nebyli spokojení s tím, jak se věci dělají, a, nebo že se třeba vůbec nedělají, a tak jsme je chtěli začít dělat. A chtěli jsme dělat to, co nás baví a zajímá, a kombinovat to vlastně jako no. dohromady. Vlastně, že to tak řekneme pro někoho, kdo nás vidí poprvé, tak je to asi to, že a, děláme jako jedna z našich částí, když jsme tady bavíme o archizumu, jako že podcast o Archizum, tak je to vlastně architektonická vizualizace kterou jsme začali a pokračujeme nějakým stylem a vlastně víceméně teď se více věnujeme prezentaci produktu, Ať je, to, ať je to vlastně, když vezmu firmy, pro které třeba děláme to Brokis a Boma, což jsou svítidla, RIM, LD sitting, sedací nábytek a vlastně tady ta škála se stále, stále jako rozvíjí, takže... Než se ještě dostaneme tady k těm komerčním zakázkám a ke značkám, které jste jmenoval, pojďme se vrátit k tomu, co vám vlastně dala ta praxe tady v těch jako velkých evropských studiích. Vy jste tam byli rok, dva roky, že jo? Tak. Jakým způsobem vlastně oni přistupují k marketingu a k prezentaci té svoji práce, protože to jsou dneska jako jedny z nejslavnějších architektonických studií? Tak vlastně, když si začnu, tak já jsem byl vlastně v Bigu v Kodaní, což je to asi jedna z největších světových kanceláří a tam ten drill a vlastně ta, to soustředění na tu prezentaci bylo extrémní protože vlastně že jo když si vezmu on takovýho tak ten rád prezentuje ty věci rád si to dělá hezky takže vlastně jakýkoliv jakýkoliv projekt jsme dělali tak tam bylo extrémně důležitý mít tu prezentaci zmáklou, takže pro mě bylo důležité. Co to znamená mít tu prezentaci zmáklou? To znamená, vlastně, od, ať je to od konečného, konečné prezentace, jako jsou postery, na kterých jsou vizualizace a animace, tak i celkově bylo hrozně důležité mít ten příběh za tím, za tím projektem. Vlastně, aby, abych hezky mohl odprezentovat svůj koncept, potřebu k, k tomu příběh, který nějakým stylem musím odpip, odvyprávět. A vlastně u té architektury jsou to půdorosti, jsou to, axi, jsou to a pak jsou to právě vizualizace u těch větších produku, u těch větších. U těch větších, uh, projektů jsme samozřejmě dělali i nějaké různé animace a explainer videa a tyhle věci, ale vlastně v tom by Google bylo extrémně důležité mít ten příběh za tím, za tím, designem a správně ho odprezentovat. Mm. Takže, takže na to se tam dával jako velký apel, tak aby ten design vlastně vždycky, vždycky ty ostatní, ostatní, ostatní návrhy vlastně tím příběhem, když tak řeknu. Co to znamená ten příběh? Znamená to teda, že si napíšu nějaký text, který potom jako, přetavím do nějaké vizuální podoby, ať už je to vizoška, nebo je to film, nebo... Já vlastně to je jako jediný, co bych řekl, že spojuje vlastně všechny tyhle odvětví, všechny tyhle hmm. segmenty toho trhu a to je to, je to že se vždycky snažíme, kdokoliv se snaží prodat ten příběh. A ten příběh je může být úplně cokoliv. Může to hmm. být od v té architektuře nějaké idei toho konceptu a ten se samozřejmě nějakým způsobem vyvíjí a jdeme tomu, že třeba to je ten příběh. A potom, že jo, u, u nějaké značky, která prodává nějaký produkt, ten příběh je zase jako to, že co stojí za tím produktem, proč by si ten zákazník ho měl koupit. Hmm. A jako ten příběh najdeme všude. Ten příběh je prostě to, co čím jako lidstvo žije. To jsou prostě příběhy, takže to, ten, vzít ten příběh a zprezentovat ho je to, co si myslím, že jsme se jako nejvíc naučili. A hlavně to, že ty firmy k tomu přistupují spíš tím způsobem, že uvědomují si, co je jejich práce. A i to jsme jako samozřejmě zažívali, že když je prostě důležitý projekt, velký, může být i malý důležitý projekt, tak uh, architekti se soustředí na architekturu a prezentaci nechávají firmě, která dělá prezentaci. Jasně. Kon konkrétně, že jo, třeba firma Mír z Norska, která je světově známa, mm -hmm. tak architektonické studio, které potřebuje prostě to prezentaci. Takže tak víš, že, ví, že MIR. A vlastně to bylo asi nejvíc, co mě překvapilo na té spolupráci v Biguri, jsme dělali ze Squintoperu animace nebo s Mirem vizualizace, že vlastně na to funguje tak, že mám, mám projekt, ten jim pošlu a za tři týdny mi přijde obrázek. Mm -hmm. A vlastně tím to, tím to končí. A je to hodně o tom, o, té, o, o tom, že věřím té firmy, kterou si objednávám, že mi dokáže dodat jako kvalitní obrázek. A vlastně ten Mir to měl takhle nastavený, že se s tím klientem neže jako nezabývali, co, je jako, co je zajímá, jako samozřejmě jsou tam nějaké inputy, ale museli jsme je nechat dělat jejich práci a věděli jsme, že vlastně dostaneme kvalitní obrázek. A to asi nejvíc, co jsme si i donesli z těch stáží, že vlastně jsme zjistili, že je tohle hrozně důležité, jak kdyby ty kreativce nechat pracovat a vlastně nechat je jako ukázat, co, co umí. Hmm. Dovedete tenhle ten přístup aplikovat i v českém prostředí Filipe? Tak to je samozřejmě to, co se snažíme. Když jsme přijeli ze stáží a prostě přemýšleli jsme nad tím, co vůbec dělat jako s našimi životy, kam se jako vrhnout profesně, tak určitě jako být jako mir, byla ta největší jako motivace s tím, že to jsme se samozřejmě snažili a furt snažíme dostat nějakou, nějakou kvalitu architektonické fotografie. dejme tomu už do procesu, vlastně už do procesu toho projektu. A je potom otázka samozřejmě, jak ty projekty jsou nastaveny, jak moc důležitý to projekt je, jsou na to budžety, jaké jsou na to timeliny. A buď, když to dnes rozkvětá u jedné z těchto věcí, tak si myslíme, že ten výsledek je jako vždycky super. Jako snažíme se vlastně ty klienty tady tohle naučit vlastně ono to možná nebylo zvykem, když ten klient za námi přišel, tak říkal, no, s minulým studiem jsme měli deset kol komentářů, mohli jsme si komentovat, co chceme, a my říkáme, vlastně to není, to není ta správná workflow, jak docílí toho té kvalit, kvalitní prezentace. Jakmile, jakmile za námi přijde klient s tím, jak chci vás, protože děláte dobrou práci, my mu řekneme, tohle jsou podmínky, pošlete na model, my vám pošleme previewčka, pak finální model, finální, finální obrázek, vy se o nic nemusíte starat, přijde vám jako kvalitní práce. To Jo, takže vlastně pak to funguje. Jakmile se dostaneme do toho kolečka, že komentujeme každou blbost vlastně v procesu, tak už to vznikají takový gulášek, který vlastně nikdo s ničím není spokojený a vlastně to je asi to nejvíc, co my jsme se snažili už od začátku, mít tady tuhle vizi, že máme nějak nastavenou spolupráci s klientem, buď se mu to líbí, s námi spolupracuje, nebo mu to nesedí. A s námi nespolupracuje, což je jako absolutně normální, ne. nemůžeme se za děti úplně všem. Ale je to asi to nejvíc, co jsme si fakt dovezli z toho zahraničí, když jsme viděli ty největší studie, jak pracují, tak vlastně jsme zjistili, že chceme mít jako podobný, podobný podobnou jako workflow, která vlastně zapříčiní to, že ty věci, které dělám, jsou kvalitní. To je popis nějakého jako procesu, tomu rozumím. Vy jste zmiňovali BOMU, Brokis, LDC, Tinkrim, což jsou dneska firmy, které výrazným způsobem o sobě dávají vědět prostřednictvím designu, prostřednictvím toho, že spolupracují se slavnými designéry a snaží se prorazit v nějakém, řekněme, evropském nebo možná i mezinárodním měřítku. Pojďme se podívat na ty konkrétní projekty podrobněji a pojďme popsat, jakým způsobem vlastně a prezentace pro tyhle ty značky, které předpokládám, že naši posluchači, diváci znají, uh, versus shake. jakým způsobem to jako funguje? Ne, jestli vlastně, jak na teďka jsme se bavili že o vizualizacích, no. tak my jsme z toho architektonického prostředí z toho jsme zešli. a trošku jste z něj utekli. A trošku můžu. jsme z něj utekli, vlastně i na základě těch věcí, co jsem teďka před chvilkou říkal, že potřeby vlastně mi osobně jako i v celý studio potřebuje být více kreativní, více vlastně ukázat, ukázat tu naši kreativu a v té to úplně nebylo. Ta právě na to hezky navazuje tady ten, ten interiérový design a vlastně ty produkty samotný. Jako, ta cesta je strasti plná a do, do, jisté míry nepoznaná minimálně jako v našem českém prostředí. A to je to, co my se poslední rok, dva, tři snažíme dostat na ten český trh. A to je prezentace použitím, dejme tomu, vizualizace u jakéhokoliv produktu. A samozřejmě pro nás ta cesta začala u designu, protože ten je architektuře velice blízko, ale neznamená to, že u něho musí končit. Může, může, může to být prezentace jakéhokoliv produktu, jakékoliv služby, dejme tomu. A od té architektury samozřejmě je to kompletně jiný proces, kompletně jako jiná workflow, ale ale dejme tomu, že jsme se bavili tady o příběhu, tak v tom, to, v tom je to, stejný. Vždycky se snažíme pochopit tu myšlenku projektu, produktu, služby, čehokoliv a dostat tomu divákovi co nejef nejefektivněji ten zážitek toho, o čem ten produkt je. Jo, to je klasický prostě marketing Steve a Jobse, my prodáváme produkt, my prodáváme prostě příběh. příběh. Mm. Plus ono to má samozřejmě spoustu jako praktických věcí, protože u toho produktového designu ta, ta vizuální prezentace prostřednictvím vizualizací je často jako jednodušší, než když byste to měli fotit. Že? O tom jsme si povídali, že zařídit kancelářským nábytkem, kancelář udělat setup, tak to je prostě práce jako na na mnoho dní a, a v tom počítači to zvládnete jako často rychleji a možná i efektivněji. Tady je vlastně hezký, hezký ukázat vlastně náš příběh s Rimem, hmm. kdy vlastně my jsme, my jsme, nějakou dobu jsme spolu spolupracovali a pak vlastně přišla myšlenka to udělat nový katalog, protože třeba poslední katalog je před třemi lety, který fotili. A teďka jsme vlastně přišli s tou myšlenkou, že uděláme nový katalog, který vlastně uděláme celý jednotný, že to vlastně nebudou různé realizace, ale, ale vytvoříme katalog, který je jednotný, je to, dejme tomu, jedna kancelářská budova, ve které nafotíme ten nábytek. A skrz to se vlastně Pojí, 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 ten problém toho, té logistiky, že si musíme pronajmout kancelář, navozit tam, navozit tam kamiony nábytku a nafotit to. Takže vlastně jsme se domluvili s tím, že Rimu jsme vymysleli virtuální kancelář, kterou jsme celou navrhli. Zároveň jsme nadizajnovali ty jednotlivé scény, kde se ty produkty jako fotí, jako dělali jsme vizualizace a udělali jsme katalog, ve kterém bylo asi 80 foto fotografií. Právě tady z toho našeho nadizajnovaného prostoru a což vlastně pro ně vyšlo úplně extrémně extrémně dobře co se týče jako peněz a samozřejmě logistiky a starostí Takže to jsou věci na které hodně pracujeme v poslední dobou Zároveň pak jsou to dál jako Prezentační filmy launchování nových o, nových produktů Jak prostě no. jak zpavě, tady pro no. Rima, nebo Staticky jo. Přesně tak jo, jako jde o to že ten standardní přístup Je skvělý. Nic nenahradí fotku nic nenahradí video Ale v určitých případech Není nutné se do toho pouštět, když zjistíme, že je to extrémně náročné. Jo, prostě pro Ať krát. už teda finančně, časově, ano. anebo i produkčně, že? Ano, protože často všichni. ty produkty nejsou ještě třeba ani dodělaný, že Ano, to je samozřejmě jako dení praxe, že uh, děláme produkty a ty produkty ještě neexistují. Nebo jsou hmm. třeba ve fázi nějakého prototypování nebo vyzorkovávání, jo? A, ať už je to cokoliv, a ten produkt ještě není na trhu, nebo respektive ještě není. Vůbec jako fyzicky ta firma ho nemá, ale třeba dejme tomu, za pár týdnů se launchuje a jako všechno se nestíhá, že je klasicky, takže ta prezentace můžeme být nachystaná prostě půl roku dopředu. A není k tomu potřeba fyzicky ten produkt, není k tomu potřeba pronajímat lokace, není k tomu potřeba uh, pronajímat štáby, světla, že všechnu techniku vůbec nemluvím logistice, že jo? prostě naložit 80 produktů židlí do prostě 20 kamionů od to do Hamburku, kde mám prostě pronátej uh, kancel za jako hrozný peníze a všechno tohle. Plus k tomu mám štáb lidí, kteří okolo toho běhají, jasně. Uh, největší uh, skandinávský řetězec uh, svoje katalogy takhle už uh, několik let dělá úplně virtuálně, že vlastně ty scény se staví v počítači. Je to tak. A, je to, a, jako člověk nepozná. Jako, Není, není, není. Když když je ten postup správný, ta firma uvědoměla a ten designer nebo mm, mm. ta produkce šikovná, tak vlastně ten koncový zákazník nemá de facto šanci dopoznat. Jak je složité dneska pro takhle sofistikovanou práci sehnat lidi? Kolik vás vlastně ve studiu Mango Shake je? teď je teďka ve studiu je nás vlastně máme takový jako kreativní hub extrémně, extrémně, extrémně šikovných lidí a snažíme se stále rozrůstat. Děláme více, a více no, vlastně projektů, takže na to potřebujeme více a více lidí. Počítáme s tím, že vlastně každý, každý měsíc pra prakticky rosteme s každým novým projektem. Takže no, jako jde, o to, že ten, ten skill který člověk potřebuje vlastně k tak sofistikované práci, samozřejmě jako objemný, je to je, to pro je to proces, který se musí naučit, ať už na škole, sám na sebe, v praxi, hmm. kdekoliv. A nejhorší na tom je, že, nebo nejhorší, nejhorší a zároveň nejlepší na tom je, že ten proces nikdy jako se nezastaví. Ten furt jsou nové věci, jo, v dnešní době prostě postupuje jako AI, algoritmický nějaký, že jo, generátory a tak dále, ať už textu, obrazu, videa, čehokoliv. Používáte Takže je, Filipe? Určitě, používáme. Snažíme se je využívat co nejvíc to jde, Zajímalo mám... by mě, vnímají to vaši klienti jako mínus nebo jako plus, když jim řeknete: Hele, pracujeme s AI nástroji. Je to tak, že vám potom řeknou: Hele, jako to jsem si mohl udělat sám? Ha, řekl bych, že vůbec, protože, protože, protože ten klient, tomu klientovi je to ve směs jedno, co my používáme. Jo, jako já, když to řeknu: uh, mě jedno, bavíme se hodně o architektuře, je mi jedno, jestli mi doneseš ten půdorys nakreslený, mm -hmm. nebo u to kedu. Mm -hmm. to je to úplně jedno. Mně to, že ten půdorys mít. A to znamená, že my v současné době používáme hodně AI, co se týče uh, generací, dejme tomu, nějakých jako variací. <totipravení> to znamená, nějakou jako res, reser, res, res, reser, ži, nějaký jako research, development, dejme tomu, m, toho konceptu, <totipravení> kde jsme schopni jako v, v rychlém čase, dejme tomu, vystřelit jako spoustu nápadů, což bychom jako produkovali ručně. Zabere víc času, to znamená stojí víc peněz. To znamená, já bych řekl, že je to efektivnější. Mm -hmm. A k tomu i to jako směřuje. Ale ta finální produkce, pokud chceme určitou kvalitu, určitě jako level detailu, a specifické věci, které jsou vždycky pro ten produkt dané, tak na takový, jako na takový formě ještě nejsme. Mm -hmm. Ale mění se tak rychle, že třeba budeme. Mm -hmm. A když to řeknu, tak jako pro nás je to nástroj jako nástroj. A my se snažíme ho využívat nejlépe. Já bych to možná přirovnal k tomu, že když umíte běhat, tak samozřejmě tyhle nástroje vám zrychlí ten běh, ale když neumíte běhat, tak vás běhat nenaučí. Jako v tom našem prostředí, kde se pohybujeme hlavně v textu a pohybujeme se ve tvorbě nějakého obsahu, mm. AI vám nenapíše dobrou knihu, mm. ale dovede vás urychlit k tomu, aby ta kniha třeba vznikla rychleji, anebo měla víc variant. My to říkáme, jako, taky jenom máme ten mm. názor, že vlastně. Jako nebojíme se, že by nás AI připravovala o práci, ne. ale možná nás o práci připravit člověk, který používá AI. Mm -hmm. Takže jak kdyby z toho hlediska, jako my jsme na těch trendech, sledujeme, co se děje, vždycky se snažíme, jak kdyby testovat ty nové věci, co nám jako každý, každý měsíc je nový modul, něčeho, videa, styly styl image nebo jako čehokoliv, gener, jakékoliv jak generativní, takže se to vždycky snažíme používat a testovat, co už to umí, kam nás to může posunout. Právě jak říkal Filip, na ten visual development je to extrémně, extrémně šikovný. Máme nějaký nápad, abych to ve studiu dokázal předat, tak místo toho, abych hledal Pinteresty, dával dohromady, což udělal nějaký moodboard, tak vlastně si v klidu můžu vygenerovat krásný moodboardy, který dám dohromady a na základě kterých my vlastně ve studiu pak můžeme dál pracovat a dál rozvíjet tu naši myšlenku. A vlastně i tenhle proces se zkracuje. Tím pádem my můžeme vlastně se pak více, více zaměřovat na to, ať máme krásný příběh, ať to máme hezky vymýšlený, že, protože víme, že ta produkce už nám zabere trošičku méně času, protože, protože si to vlastně urychlíme tady tím ai jenom co se týče tady toho storyboard, moodboardování, storyboardování. Takže z tohohle hlediska nám to hodně pomáhá, ale furt je to Stejně to někomu musím mít, abych mu ji Ten Tak bude, furt stejný. Ten jim bude furt stejný. Akorát nám to jako zkracuje jako ten pracovní čas, dejme tomu. No. Hmm. Filipe nejoblíbenější projekt nebo nejzajímavější projekt z poslední doby. Aha. Tak těch, já bych řekl, že jako pro mě je zajímavý jako každý projekt. Jasně. Protože i, i musím říct, že poslední dobu to tak máme, a dostáváme se do fáze, kdy přichází jako různé projekty z různých odvětví, můžu zmínit třeba uh, nový projekt. Uh, na šperky, mm -hmm. Furioza český. Tak uh, tam jsme. To vědět, je vlastně tam, nová značka, která vzniká úplně na zelené. Nová nevědět. značka, kde my jsme měli jako to štěstí být úplně jako od začátku jako tvorby toho brandu, což je jako super zážitek a my jsme měli na starost uh, produkci veškerého produktového materiálu, to znamená uh, veškerý, jako produktové vizualizace, uh, prezentace těchto produktů, které jak už jsme tady zmiňovali třeba v ten moment ještě nebyly. Nebyly na stole prostě, takže nešlo je. Ani nafotit, a uh, domluvili jsme se vlastně s vedením, že je mnohem lepší tohle všechno udělat ve 3D, kde ty možnosti jsou zajímavější, variabilnější, než ta fotka, která v tomhle ohledu je jako extrémně složitá a má, dejme tomu, jako jeden výsledek, který stejně má k realitě hodně daleko. Tak, uh, tak tohle udělat vše ve 3D, ve vizualizaci a udělat to samozřejmě ve variantách, tak aby si klient vybral, co se mu líbí, jak se mu to líbí, poměnit detaily a to vůbec nemluvím o ty přidané hodnotě toho, že se s tím dá pracovat dál. My, když všechny produkty ve 3D máme, tak se na to dá navázat různými dalšími jako spoty, ať už na, sítě, mm. na reklamu mm. a tak dále. My jsme pak měli na starost i nějaké jako launchovací spoty brandingové a za nás jako spojit, spojit to, co nás baví, to, co jsme se učili, to, co umíme, Což znamená, dejme tomu něco natočit, vymyslet nějaký příběh, dát do toho zajímavé efekty, dejme tomu, použít to 3D na to, co třeba konkrétně na českém trhu jako není moc vidět, tak to je to, co nás jako extrémně baví a naplňuje tuhle práci dělat. Takže snad jsem jako odpověděl tu otázku, co, co, je to, co nás baví. Ale samozřejmě každý ten projekt má svoje a jako ano, vlastně v našem studiu je fakt jako vidět ta různorodost. Jak se tady bavíme o té furioze, což vlastně byly produkty, šperky, zároveň jsme natáčeli reklamu a vlastně snažili jsme se udělat to nejlepší, co se pro ten daný produkt hodí. Pak máme další projekty, jako třeba pro BOMu, jsme dělali teď launchovali nový světlo, takže jsme dělali uh, prezentační filmek o tom vlastně jako představení toho světla, a pak jsme navrhovali. Což, co zároveň byl jako relativně složitý koncept. Ne složitý, ale, ale jako složitější na vysvětlení, dejme tomu a v nějaké ještě, dejme, tomu, zábavnější verzi, na kterou se člověk jako dívat a, a, je to jako estetický a dejme tomu film, filmový do určitý míry. A, takže to bylo jako zase úplně, úplně jiný zážitek, úplně, úplně, jiná jako spolupráce, ale za nás jako super zase posun, ať už jako technologicky nebo, nebo jak to říct, jako každý, každý projekt nás posouvá a, vlastně, a, a právě nás baví dělat ty komplexní projekty, protože vlastně, když se vrátím k té bomě, tak tam dělali jsme prezentační film, zároveň jsme jim dělali i interiéry, ve kterých jsme prezentovali ty jejich světla, takže vlastně oni dostanou ten klient vždycky od nás dostane jako komplexní balíček toho, te, toho co potřebuje pro kvalitní prezentaci. Takže vlastně v dnešní, dnešní době, když se, bavíme, když, se bavíme, že každý potřebuje video, každý potřebuje reklamu na YouTube, každý potřebuje mít hezký produktový fotky. Nějaké mikroformáty na přesně sociální sítě. tak, přesně Tak, takže vlastně to je věc, kterou my v Mangušek uděláme, že se fakt snažíme tomu klientovi dát takový komplexní balíček, tak ať nemusí chodit za deseti firmama, která má každá udělá něco, takže my se to snažíme a pak tím pádem to jde i vidět, že ta prezentace je taková ucelenější. Hmm. Takže vlastně to je u všech těch projektů, které teďka poslední dobu děláme, že jsou to fakt jako větší věci a soustředíme se obecně na tu prezentaci toho produktu vlastně na všech našich platformách nebo na všech jako. Ne, je to také prostě multižánrová záležitost. A zároveň nás baví to, že můžeme používat i ty znalosti třeba, dejme z té architektury, protože máme produkt, ten je potřeba odprezentovat v nějakém prostředí a jak jsme zmiňovali, že o návrh kanceláře je virtuální pro RIM, teď návrh, dejme tomu, nějakých dalších prostor, nějakého jako diningu, nějakého kafečka, tak, aby zároveň to dávalo smysl jako prostor, zároveň to dávalo smysl pro ten marketing a nejvíc, aby to dávalo smysl pro ten prezentovaný produkt, mm, mm. je to je to, co nás nejvíc baví. Zároveň ale ta česká scéna, vy jste zmiňovali některý z těch značek, který jako známe, tak je poměrně malá. To znamená, že vlastně v nějakou chvíli asi tady těch klientů nebude úplně tolik, kolik by bylo potřeba. Vy máte ambici růst. Jakým způsobem teda se na to díváte? Jako půjdete do Evropy, nebo jak, jak vlastně se dál Shake bude rozvíjet jako, jako značka? Možná ne. Když... No, do světa. <laughs> no, ne, jako do světa určitě, ale když to jako vezme. Může takhle, tak nás právě baví ta myšlenka, že máme, v Česku máme kvalitní produkty, jak říkám, není jich tolik, jsou to kvalitní firmy, jak se bavíme o brokysu, pro který děláme, pro Bomu, kterou děláme, RIM, sedací nabité, LDC Team, všechny tady tyhle vlastně firmy, určitě, jako je jich spousta. A tak jsou to kvalitní produkty, které jsme si vybrali a rádi pro ně děláme a rádi je vlastně prezentujeme do světa. Tak zároveň jako vnímáme to, že jaký máme ambice nebo jak kam chceme jako dojít, tak na to potřebujeme větší firmy, potřebujeme dělat větší projekty, ale zároveň bychom si rádi nechali tady ty české firmy a vlastně děla, dělali tu prezentaci pro ně tak, ať vlastně my tady v Česku ukážeme světu, dejme tomu, co, že, jaká, to jak, že to jde, a jaká kvalitní práce se tady dá udělat, ať je to v tom designu od těch firm a to, zároveň mm. ten design od nás, co jde vlastně ven, takže tohle je za nás určitě jedna meta, kterou bychom jako chtěli docílit, že všechny nejlepší české brandy budou pod náma my budeme dělat vlastně tady ten... To je ten, velmi ambiciozní, Kube. Je to, je to ambiciozní, ale, ale vlastně bez toho, aniž bychom měli také ambiciozní, ambiciozní vzhled jako na to, jak chceme vlastně, kde chceme být. Bez toho se asi nedá rozvíjet. Druhá věc je ta, že samozřejmě druhá meta je, že pak ty nejlepší světové brandy budou pod náma. Takže a to už jako další liga, ale uvidíme, jak to směřovat. Já bych řekl to, že je jako hezký dělat pro zajímavý produkty, které jsou, dejme tomu, nějakým způsobem prestižní, ať už je to jako, že světlo od bomy si třeba nekoupí každý, ale zároveň my se vůbec jako nebráníme tomu dělat, jak jsem říkal, jako jakýkoliv produkt. Jo, že třeba ta furioza, to si reálně jako můžu jít a koupit si to, to prostě hmm. prostě některý stojí, jo, já nevím kolik, ale není to, není to o tom, že bychom se snažili dělat jako prémiový brandy, je to samozřejmě ta firma, která dejme tomu dělá prémiovější produkt, tak nejspíš může jako dát víc financí třeba do té prezentace, ale neznamená to, že to tak je jako vždycky. Čo? Jsou firmy, které prodávají naprosto banální produkt a také ho potřebují prezentovat. Ale vlastně jde o to, že... znamená, že i kdybych spočítal ne. jako ve, veškeré firmy v Česku, které jsou potřeba jako, mají potřebu prezentovat věci, tak nás by muselo být prostě 2000, aby jsme, aby jsme je pokryli všechny. To znamená, že jo, jako je, to, je to druhá věc. Jakože, ale, ale samozřejmě v dnešním světě není potřeba pro nás, aby jsme dělali jen do Česka. Hmm. A už, už to tak jako i není. Jakože my, i v jsme za začínali hlavně na zahraničních projektech. Uh, dělali jsme velký projekty, ale jak jsme se už bavili, to ta architektura je specifická. Ten, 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 ten životní, jak říkají, prostě life span toho projektu může být. Životní prostě, cyklus. No. Stavbu, stavbu připravujete deset let, ano, než dostanete stavební povolení. To znamená, že my jsme třeba dělali před dvěma lety na projektech, který se dostaví za 10 let, nebo na, na které je třeba jako embargo, a, a, nebo se třeba vůbec ani nerealizují. To znamená, že jsme potom uh, strávili půl roku práci studia, která jako nejde vidět, což u toho je frustrující. Samozřejmě, to do určité míry frustrující pro studio, ale u toho produktu tak prostě není. A ten produkt se dělá proto, aby šel co nejdřív ven, aby, aby, aby se to prodalo. Mm -hmm. a jako důležitý jako, pro nás. za nás je jako samozřejmě důležité, nedokážu si představit, že jsme dělali prezentaci úplně na každý produkt nebo na úplně každý brand. Tam jde to, že my musíme nějakou mít podobnou filozofii, sednout si s tím klientem a vlastně vzájemně se pochopit, co ta firma nebo ten produkt daný chce dokázat. Jak máme jako fakt ty, ty projekty jsou různé, když se bavíme o té furioze, to byly šperky, nebo pak třeba teďka jsme dělali takový menší projekt s firmou, která se říká 200 Tons. Vlastně to ohýbaný železný nábytek. A vlastně tam jsme to chtěli dělat, protože nás ten produkt extrémně bavil. Takže i když víme, že to je menší firma, tak prostě třeba rádi někde občas pomůžeme, že prostě řekneme, jo, ja, tohle má potenciál, my vám vlastně tady s tím pomůžeme, tak ať se jako lépe zviditelníte, protože nás ten produkt extrémně baví. Takže vlastně jsou tam tady takové jako dvě jako misky váh, dejme tomu, že si my obrovské projekty, komplexní věci, anebo si třeba vybereme občas nějaký menší produkt, který nás fakt jako baví a věříme, že, že by se mohl lépe zviditelnit. Takže to je takový, že nás to něčím musí zaujmout. Pojďme úplně na závěr našeho rozhovoru říct výhled, kde vidíte, že budete s Mango Shake za tři roky. Vy jste říkali, že budete teda jako na tom evropském světovém trhu. Pojďme to nějak jako realisticky pojmenovat. Já si myslím, že to je realistický. No. ale uvidíme, to, uvidíme, jak to... Je, je, to sranda. No. Protože když jsme začínali, tak jsme si jako nedovedli představit, že budeme dělat i pro takový firmy, jaký děláme dneska. Hmm. A když jsme začínali, jsme řekli, jo, chceme prostě nejvíc cool studio v Brně. A, a teď prostě ty mety jsou jinde. No. A Ford to posouvá. My děláme všechno pro to, aby se to posouvalo, a hlavně protože nás to prostě baví a naplňuje. A dokud my budeme mít ten drive, tak si myslím, že to prostě poroste. Mm. A dokud budou samozřejmě jako klienti spokojeni s tím, co pro ně děláme. A to je To je pro nás jako hrozně důležité, aby to, co děláme, mělo ten smysl, mělo ten zásah, který to má mít a, a pomohlo to tam, kde to pomoc má. A jako nehrajeme si na to, že my tady něco vymyslíme, my jsme umělci a je to skvělý a prostě tohle to bude. Hmm. To bych řekl, že jako úplně vůbec nejsme my. Hmm. Fakt se snažíme, aby to, aby to prostě fungovalo, jak nejlíp to má. A když ten příběh, který vymýšlíme, má smysl, tak si myslím, že ten klient prostě je spokojený. Jako pro nás, když si vyhledově, že to ty teda tři roky dopředu, tak pro nás je důležité, aby jsme stále jako měli zajímavější a zajímavější klienty a projekty. Tím pádem, mohli vyprávět více a více zajímavějších a kvalitnějších příběhů, dejme tomu, když se bavíme tady o těch originálních přístupech. Přesně tak. Takže nás baví dělat jako věci, které nikdo nikdy třeba neviděl. Jako baví nás zkoušet věci, i když vlastně k té reklamě vždycky se to klienta snažíme jako třeba dostat na nějakou jako cestu, kterou si myslím, že by byla zajímavá pro ten daný produkt, nebo že jsme se trošku vymanili z těch zajetých kolejí a takhle. Takže jako inovace, dejme tomu, chceme určitě růst, chceme, jako, že být známý, co se týče jako minimálně evropského měřítka, když nějaká kvalitní evropská firma launche nový produkt, tak si vzpomene na Mango Shake, protože řeknou, jo, tady kluci nám jako udělají kvalitní prezentaci, víme, že se na to můžeme spolehnout. Tak asi jako zvyšel tady to povědomí minimálně v Česku v tom, že lidi nám můžou věřit, můžou se na nás obrátit, když mají produkt a potřebují hezky, hezky odprezentovat. A to pak vlastně v tom evropském asi to měřítku jako v Evropě máme nekonečně moc kvalitních designových firem a je to vlastně cokoliv. Takže, takže za nás to pole je jako neskutečně velký a bude trvat, než tam usadíme. Ale myslím si, že jako během těch pár let je to dost reálné. No. Pokud, jak říkal Filip, se uchováme si ten drive, který chceme uh -huh. a vlastně ne, nevznikne tam žádná, žádná jako nějaký větší zádra. No, my, my, jsme spolu s Kubou hodně dlouho, řekl bych nějakých 20 let, Já. známe se fakt jako od dětství. Znáte od dětství, takže takže pokud nám vydrží naše spolupráce a, a která jako za nás funguje hezky, doplňuje se a, a jako má závislé tak skvělé věci, tak uh, si myslím, že není problém, aby jsme rostli dále, dále víš, a víš, a nejenom jako na úkor našeho studia, nebo jako ne, ne, jako vize pro naše studio, ale i, i, pro ten český design, který je prostě je vidět ve světě víc a za víc. Zajímavější věci, prostě designéři dělají skvělé kousky, které jsou oceňované jako na mezinárodním trhu. Takže být jako součástí tady toho kola je pro nás jako skvělý zážitek. Hmm. Já moc děkuji za rozhovor, přeju, aby vaše mangošejky byly brzy po celé Evropě, ve světě. Díky moc, že jste přijali pozvání do podcastu Archizuming a ať se vám daří. Díky. Díky moc. Děkuji moc. Děkují. Děkují. Mými hosty v dnešním podcastu Archizuming byli Jakub Klimeš a Filip Gladiš, a direktoři ze studia Mango Shake. Sledujte nás na YouTube, Spotify, Apple Podcast a také odebírejte náš pravidelný newsletter. K odběru se přihlásíte na webu archizum.cz. Od mikrofonu se s vámi loučí Radek Váňa a brzy naviděnou u dalšího dílu podcastu Archizooming.